Kriegsbau. Vážně. Je to tam! První výhra, moje první výhra v Grand Challenge. Jo. Prosím. Já si nemůžu koupit. Jo, jo, počkej. Takže zdravím všechny, já jsem Ogi, vítám vás u dalšího videa a tentokrát máme již 8. díl našeho Let's Play Clash Royale. Vím, že Let's Play Clash Royale tady není to zas tak dlouho, co byl. Minimálně není to zvykem, že bych točil po 3 týdnech Royalka. Ale jsou tady přece nějaký změny, hlavně teda jsem se dostal zase do Arény 9, což beru jako dost dobrou věc, tak jsem to chtěl zase natočit, protože v Aréně 9 jsem po druhý v životě. S tím, že mám teďka trofy rekord 3008, předtím jsem mýval nějakých 3005, 3006, prostě minimální rozdíl. A jak tak koukám, tak tady máme special offer. Strašně se modlím. Ať je to legendary chest, protože ji chci koupit. Opravdu nevím, co tam je. Jo! Tak to jo! Tak to jo! Tak to sakra jo! Jo, jo, jo! Opravdu... Opravdu lidičky, včera jsem tam měl epic čestku. A stalo mě to, že tam je. Teďka tady je legendary čestka a zrovna padla takhle úžasně do let's playe. To je super! To je super, máme 600 gemů. A ptal jsem se vás, co mám s těma gemama udělat. Jestli si mám koupit legendary chest, anebo si za to koupit pár grand challenge. S tím, že jste mi psali prvně, ať si dám nějaký grand challenge, ale pak mi došlo a pak jste mi vlastně i vypsali, že jste zjistili z vlastních zkušeností, že grand challenge je těžká a že ve skutečnosti proděláváme, protože do grand challenge málo kdo z nás, si myslím, tady co sledují i tohle video, se dostane třeba nad 5 výher, aniž by 3x prohrál, nebo nad 5-10 výher, prostě aby to stálo za to. Ale mám teda těch gemů 600, což znamená, že si koupíme jednu legendary čestku a dáme si jednu grand challenge. Což vlastně zkusíme obojí, uvidíme, jak to vyjde. A legendary čestku si teda opravdu koupíme, nevím kdy, nevím co. Ale tak tím začneme, jdem si pustat ten let's play hned za začátku, co vy na to. Tak, zase musíme nejdřív předtím, než to otevřu, tak si musíme vybrat, co chci, aby padlo. Takže, buď chci, aby padla princezna, nebo aby padl miner, anebo aby padl... Inferno Dragon není špatný, já mám lávu, takže i Inferno Dragon by byl dobrý. Sparky... nevadil by mi. Mně by nevadilo nic, co by padlo z nových legend, z těch, co nemám. Chci opravdu jednu z tady těch 4 legendary karet, protože já mám samý s***čky. Fakt sorry. Ale jediná dobrá legendary karta, kterou tak mám, je Lumberjack. Potom tady mám Lávu, Lock a Ice Wizarda, prostě ty nejhorší legendary karty ve hře, co snad jsou. Chci opravdu jednu z těch legend, co jsou tady, takže prosím. Prosím, něco dobrýho. Prosím! Já se nebudu koupit. Jo? Jo? Počkej. Prčic, jo! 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 Tuhle tu legendary kartu jsem chtěl úplně nejvíc ze všech. Fakt. Úplně nejvíc. Já jsem si ji do prčic tak přál. Jestli jste viděli minulý dílek, tak jsem otvíral legendary čestku tam. A tam jsem říkal, že nejvíc chci princeznu a nepadla mi. Ty brďo, tak ji konečně mám. Jo! Tady si dáme prince, aby nebrečel, tak ho dáme na trojku ještě. Do prčic, to je paráda. Dáme si do deku, místo čeho? Napadlo mě místo poisonu. A nebo víte co? Dáme si místo kolektoru. Počkejte, co? Elixír kolektor stojí 6 elíků? Elixír kolektor stojí 6 elíků? Co to má znamenat? Vždycky stál 5, že jo? Tak ten jde z deku. No to zapomeň, chlapče. Nevím, jestli jsi byl vždycky za 6 elíků, ale... Fuj! Rovnou si otevřeme free chestku, sebereme si ještě toho minera.
Ice Golem nechci, nepoužívám. Mimochodem, ten teda vyšel před pár dněma, takže se rovnou můžeme podívat i na Ice Golema. Já ho mám momentálně na dvojce a fakt s ním neplánuji nic dělat. Ice Golem je opravdu slabá karta, vůbec strašně mě i mě zklamala tato ta karta, jo. Requestneme si Hoga, napíšeme ať pozdraví do videjka a opravdu lidi, musím říct, jsem nadšenej. Ten začátek videa začal opravdu parádně. Nemůžu si stěžovat. Wow, princezna, tu jsem tak strašně moc chtěl. Dobrý, mám tady mimochodem deck od týpka, který je tady v... Našel jsem to někde v globálu, snad to měl i první hráč světa nějakou dobu ten deck. S tím, že... Jak na to tak koukám, tak měl elixír kolektora. A elixír kolektor je v tomhle tom decku i dost důležitý. Ale na druhou stranu, když mám tu princeznu, zkusíme to s princeznou, pokud prohrajeme, tak si zkusím dát elixír kolektor, ale tu princeznu si prostě zkusit musím. Takže dáme si battle konečně v aréně 9 taky jednou. Doufám, že nepropadnu, to by mě strašně štvalo, protože týpek na hraně. Týpek se snaží dostat tady do toho. Do arény, tak jsem zvědavý. Jestli mu to pokazíme nebo ne. Lidi, zkusíme to takhle. Hlavně nesmím riskovat, já vždycky tak riskuju! Přesně takhle vždycky riskuju! Lidičky, přesně takhle. Tak, dobrý. To jsme opravdu hodně dobře zahráli. Jeho towerka je z velké části dole. Bál jsem se Royal Janta naštěstí nemá a na Sparkyho mám snad nejlepší distract deck. Koukám, musím hejbnout s webkou. Ne, nebudu hejbat s webkou. Mám nejlepší distract deck. Co se týče i Prince decků a takovýhle, tak tady mám jedno elikový skeletony, guardy hlavně. A mám tady i Ice Spirity a takovýhle věci, takže to je dost důležitý. Jak jsem říkal, mírně si hybnu s webkou, jsem nějak vysoko, nevím, snad dobrý. Zapomněl jsem úplně na Poison, že ho mám. Ani nevím, jestli ho mám nějak použít, ale hodíme si sem princeznu. A připravíme si zep. Jestli hodí malý... Ne, on hodil... Aha, tak to bych ani nestihl zepnout. Tak, nevím, co půjde za distract, jestli, ale tak ty jdu. Tak towerka je dole, paráda, 1-0. Chci se dostat opravdu aspoň na 3100 pohárků, protože vždycky je lepší, když máte tu svoji arénu nějak tak ujištěnou, řekněme, že ji prostě máte pohárky navíc, abyste z ní nevypadli. A arena 9 opravdu tam chci zůstat, protože, hele, koukejte, jak hejbusím Ice Spiritem, jak z něho padají ty kravovinky. Uděláme něco takovýhleho. Myslím si, že ani neví o mém poisonu. Neví. Ano. Šup. Tak. Tady jsme si odstřelili tuhle tu svini. Ježiš, ten. No to je ten je zákeřnej. Ten Lumberjack. Ten Lumberjack dost dává. Ale dobrý. Ježiš, Rage. To bylo nebezpečný. To bylo hodně nebezpečný, tohle. Dobře. Jak to uděláme teďka? Zkusíme tady udělat něco takovýhleho. Třeba tady bych dal i te i Ice Spirita. Čup. Dobrý. Princezna byla zaměřená trošku jinam. Dobře, nevadí. Myslím si, že kdyby se mu povedlo zničit jednu towerku, tak mně se zase povede zničit mu tu druhou towerku. Takže uděláme něco takovýhleho. A teď nějaký distract. Sparky z druhé strany. Týpek to nějak rozjel. Dobrý, pohodka. Pohodka, největší pohodka. Zkusíme tady týpka sundat ještě na jednu hvězdu. Co? Zkusíme. Takže 2-0, krásnej etek. Princezna je opravdu skvělá. Napadlo mě, že bych si mohl dát potom, ještě kdybychom potom třeba pozbírali nějakou tu legendary kartu, takže bych si zkusil dát ten... Napadlo mě, že bych si mohl zkusit dát jakože legendary deck. Mám teda legendary karet, mám 5 momentálně. Uvidíme, jak to vypadá. Dobře, asi hodně lidí zdraví, nevím, 8 lidí online. Dobře, takže zdraví Bevičko TV, Dan, Luky, Smilík, Štefan. A to je asi, a ještě, nevím, to je asi všechno. Možná Lubenzí. Dobře. Dáme si otevírat gold chestku z arény 9, to vypadá dobře. Zkusíme ještě si pozbírat tady crown chestku, anebo si zkusíme dát grand challenge. Zkusíme si dát tu grand challenge, já jsem vám to slíbil, takže si to dáme si to, join a jedem baby. Zkusíme ten deck, který jsem používal teďka.
Tak, level 9. Co v něm je schválně? Dáme guardy, nebo ne? Uděláme takhle, musí to být všechno rychlý. V tomhle tom deku nesmíte na nic čekat, vůbec nesmíte... O, do prdele! To bylo hodně pomalý. To bylo hodně pomalý. Dobře. Dobrý, tak jo, princezna to posrala. Wow, týpek drtí. To byla blbost na ty guardy, ale nic lepšího bych asi neudělal. Ty brďo, a jedna towerka dole. A jako dopředu můžu říct, že to vypadá na jednu prohru ze tří a prostě konec, jo? Říkám vám, do Grand Challenge vstupujte opravdu, pokud máte prostě dex hrozně vysokýma, i když kartama. Mám pocit, že tady to platí jako v turnamentu, že se to nějak tak samo do to dodělá, ale dobře. Dáme poison, když tak tam dáme ten. O, dobře, týpek úplně nezájem. To je konec. To je konec, týpek nás rozmetal na tři hvězdy. První etek, první prohra. Ta Grand Challenge je strašná. Já si opravdu nemyslím, že tuhle hru úplně Já si upřímně si myslím, že tuhle hru hrát umím. A že mám i celkem jakože dobrý deck, když jsem s ním v aréně 9. Nechápu, proč ty Grand Challenge jsou takhle těžký, nebo je prostě takhle kazím, nebo... Ale on mi sebral úplně všechno. Princeznu, Ice Spirita a i skeleton jednoelikový. Ach jo. Jedem Hogra, dře, pojď, 4, 3, 2, jo, zvládli jsme to, takže pokračujeme ve hře, uvidíme, jestli tady vůbec dorovná, no, ne, tady nedorovnáme, tady prohrajeme, ty šípy jsou tady, proti tomu deku jsou šípy opravdu hodně nepříjemný, tak dobře, poslal šípy, tak když se rozhodl, že udělá takovouhle věc, tak je udělat takovouhle věc. Šup. Pojď, hogřaj dře, pojď. Hlavně ten Mega Minion, ať chcípne. Dobře, Mega Minion je dole. A ten Inferno Dragon! Dobře. Druhá prohra. To je... Vidíte tu Grand Challenge? Já si prostě nedám ani jednu výhru. To není možný. Poslední hra, asi poslední, opravdu. To není možný tohle. Opravdu, jakmile má někdo šípy, tak je tady ten deck nepoužitelný. Tak. Wow, týpek tam hodil raketu, prostě na férovku, šup. Jej. Valkýrka, škoda. Nebudu posílat Inferno, protože on by mohl hodit Real Giant a to by byl konec. Má raketu a má Valkyrie, to může být úplně v pohodě Royal Giant deck. I já jsem měl takovýhle složený deck z tady těch věcí. Tak dobrý, pokus Numa 2. Když si tam zase hodí tu raketu, ale to se mu ani nestihlo asi cycle. To asi, tam nebyl ani ten cycle. Vidíte to, úžasný distract na minipeku, aspoň teda chvíli. Aspoň teda tu chvíli. Šup, tady dáme další distract.
úplně v pohodě. Ten Elík. Ale to, toho prince by to zabilo, protože guardi jsou prostě proti princovi úplně neporazitelní. Týpkovi tady stačí nějaký cycle, ne hovno. Počkat, my to dáme! Je to tam! První výhra, moje první výhra v Grand Challenge! Jo. Dobrý, to bylo přehnaný ta reakce, protože stejně z toho bude prd. Jedna výhra z 12. To je strašný, to se vůbec nevyplatí. Dáme si další, uvidíme, jak to půjde. Jinak nevím, jak to vidíte vy lidičky, ale já už tady točím 20 minut a 20-minutový videa. Opravdu hodně nerad vydávám. Celkově nerad vydávám takovýhle dlouhý videa. Takže vy tam teďka máte možná tak třetí minutu, ale moc minut tam opravdu teďka nemáte. Dořitě, ještě že mám toho Ice Spirita. No, ten tomu pomohl. Kdyby přežila ta minipeka, tak mám po towerce. Well played, mate. To je prusher, dobrý. Ta princezna! Viděli jste to? Neviděli? Viděli, já vím, že jste to viděli. Ta princezna to úplně rozdrbkala. A princezna, poslední rána, dvě, dobře. Chtěl jsem říct, že zničí towerku. Taky zničí její kolegyně! Princezna číslo 2! Wow! A towerka je dole. Jdeme si pro druhou výhru v Grand Challenge, dámy a páni. Myslíte, že bude něco dělat s tou princeznou? Abych řekl, že ne. Dobře. Minipeka. Teď tady uděláme takový trik, lidi, jo? Koukejte. To je trik. On má Lambra? Proč ho nevysadil? To je idiot. Dobře. Wow, towerka je dole, prosím. Ten poison je tak blbej. Wow, dobrý. Tak teď si jenom ohlídat, aby nám nezničil další towerku, což už opravdu nezničí. A je tu druhá výhra v Grand Challenge. Ne! Já bych to zakřik. Druhá výhra v Grand Challenge je tady. Já jsem to zase zakřik, dobře. To už máme druhou výhru, to už je opravdu hodně dobrý skóre. Co nás čeká dál? Zase nějaký kartičky, tak jedeme. Zatím už jsme na tom líp jak z turnament čestky. To mě těší, ale nějaký goldy z toho snad budou. Musíme se opravdu začít snažit. Tak. Dobrý, ty princezny jsou nesmrtelný, dámy a pánové. Tak, hodíme sem Ice Spirita, protože on pošle Fire Spirity. Ne, dobře. Ty brďo, to je neuvěřitelný, ta splash damage těch princezen. Ty jo, zkusíme dát 3? No ty princezny do toho šijou úplně, je. On má toho minera, což je strašně nebezpečný, když potom zepujete takhle tu minion hordu, protože může tam stihnout dát ještě toho minera, towerka se zaměří na minera a minion horda vám úplně tu towerku rozdělá, jo. Úplně... Dáme si druhou towerku, jako takový náskok, že jo, před ním zase. On odhalil svoji kartu, já taky odhalím svoji kartu. Nemám problém, nemám ani nejmenší
Největší problém. Mám problém. Teď už problém mám. Proč jsem dal toho Ice Spirita tam dozadu? To mi vysvětlete. Druhej? Týpek to přehání, ne? Si myslí jako, že má Royal Giant, takže může všechno, nebo co? Tak teď ho, úplně rozděláme, protože mám opravdu hodně elíku. Takže teď něco, dámy a pánové, teď uvidíte opravdu paš, jak se patří. Kdyby hodil tu... Ježiš, to je trdlo. Kdyby si šetřil chvíli tu malou, nevím co jsem myslel pod tím malou, ale dobře. Kdyby šetřil chvíli, tak to vyhraje, ale jelikož jsem já dobrý, lepší, tak ho tady... Tak ho tady nezničím, nestane se nic. Čekám na to, pojď! Jo, já jsem ho porazil! Vidíte to? Vidíte ty hitpointy? 150 hitpointů. Miner by si dal 2-3 rány a bylo by po mně. Tu už máme třetí výhru. Z takového ničeho se stává něco. Jedeme si pro další výhru, dámy a pánové. To je opravdu zajímavý tohle. A abych řekl pravdu, ani jsem nečekal, že budu točit tak dlouhý video teda, protože to, co se z tohohle vyklubalo... Ty brďo. Ty brďo. Ty brďo, tak pro lidi, kteří říkají, že lok je na hovno, tak tady máte jeho využití. Protože tohle to bylo fakt dobrý. Vážně. X-Bow. Vážně. Tuhle kartu ještě někdo používá. Opravdu. Opravdu. Tohle je prohra. Tohle nemá už vůbec cenu hrát prostě, protože ten jeho deck je proti tomu mýmu úplně... On ten X-Bow teďka dokonce použil jako defense. On má bowlera. Co to je za deck? Řekněte mi, kdo sakra v dnešní době, nebo v dnešní době, kdo v téhle chvíli, v těchhle v téhle době prostě, kdo hraje s X-Bowem? Jak jsem to mohl čekat? Ne, prostě třetí prohra. Líbí se mi, že se ta Česka otvírá i hned. Nejsou tady bohužel nic, není tady bohužel nic potvrzenýho, nějaký rarky tam budou, no. Můžu být fakt rád jako za epic. Ale goldy jsou parádní, to se hodí. Wow. Dobře. Aspoň, že ten epic tam byl teda dobře. Tady si můžeme dát Ice Golema, když je to snad nejhorší karta ve hře teďka. Tak dobře, tohle co by bylo teda z toho let's play všechno, já teda doufám, že se vám tady ten let's play líbil, pokud ano, tak ho nezapomeňte ohodnotit lajkem, já budu jedině rád. Nehrajte Grand Challenge, otevírejte legendary čestky, protože se to opravdu vyplácí. No a já se na vás teda zase těším u dalšího videa, mějte se krásně a čau.